Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Michal, jsem z portálu Lavy Cosmetics a dnes jsem se rozhodl pro vás natočit video, proč mít doma 3 naše produkty v lékárně pro takovou rychlou pomoc. Rozhodl jsem se včera na základě jedné zkušenosti, nepříjemné, nemilé, kterou jsem prodělal na koupališti. Koupil jsem si birela a do toho birela mi vlezla vosa. A já jsem se pak napil, samozřejmě jsem vypil i tu vosu a ona mě štípla do jazyka. No a protože vždycky sebou nosím některý náš produkt, tak jsem okamžitě zasáhl. Ten produkt, který jsem použil, tak je Lavil Auricum. A to jsem si opakovaně tak zhruba po minutě pořád stříkal na to místo, kde mě ta vosa štípla. A jednak mě to přestalo bolet a jednak v podstatě žádná reakce negativní se nekonala. Během asi 4 hodinky mi ten jazyk přestal bolet. Pak už jsem nic necítil, ani nevím o tom, že se něco stalo. Žádný otok se nekonal, žádné negativní projevy, nic takového se nekonalo. Takže díky tomu, že jsem to Lavil Auricum měl sebou, tak jsem vlastně mohl takto zasáhnout. No a po této zkušenosti jsem se rozhodl vám natočit, jak ty naše produkty dokáží velmi silně, rychle zasáhnout a nejenom takhle někde u vody, ale proč je dobré je mít doma v lékárně, abyste je měli po ruce, když se hodí. Já začnu ty 3 produkty, o kterých se budeme bavit, tak je Lavil Auricum, Lavil 32 a Lavil Nose. To si myslím, že jsou takové ty hlavní 3 produkty, které by měl mít každý doma připravené, když je potřeba rychlého zásahu. Tak víme, že Aurika máme 2 druhy, Lavil Auricum s alkoholem a Lavil Auricum Sensitive. Já se přiznám, že já většinou vozím sebou ten Lavil Auricum alkoholový, protože je takový akčnější, rychleji proniká, rychleji se mi zdá, že zabírá. Je pravda, že někdo zase má raději tu variantu Sensitive, protože je takový jako jemnější, ale my doma používáme ten klasický alkoholový. Tak, já jsem si pro vás tady sepsal pár takových případů, které mi vy, vlastně naši uživatelé, naši klienti píšete, kdy vám to velmi rychle pomohlo. U toho Lavil Aurika je to horečka, to znamená, nemusíte ani děti, ani vy, dospělé osoby, užívat nějaké léky na utlumení horečky, stačí prostě vzít Lavil Auricum, promíchat vždycky před každou aplikací takhle důkladně protřepat a postříkáte si hlavu, zátylek, můžete do úst, můžete zapít, můžete do vody a pít to, jak je vám to pohodlnější. A když to budete takto opakovat při té horečce, dejme tomu každou hodinu, tak uvidíte ten průběh, jak bude velmi přirozený, jak ta horečka je vlastně obranný nástroj našeho těla. To znamená, není potřeba okamžitě jí stlačovat, ona má jako velmi dobrou funkci a to Lavil Auricum vlastně urychlí celý ten proces a bez toho, abyste poškozovali tělo nějakými léky. Tak potom jsem vybral spáleninu, jestli bude vidět takto obrázek. Vy samozřejmě takovéto obrázky a příklady, které vy nám posíláte, vy naši uživatelé, tak najdete v našich referencích, ať už ve fotoreferencích, anebo ve videoreferencích, nebo samozřejmě i textových. Takže při spáleninách my víme, že to velmi rychle Lavil Auricum zabírá. Tam bych potom volil tu variantu Sensitive, aby to tolik třeba neštípalo, ale ten proces zahojení se urychlí až 5krát. Takže to jsou spáleniny. Samozřejmě spálenina myšleno od sluníčka teďka v létě, ale zrovna tak se můžete spálit třeba při vaření, někde o pokličku, o troubu, zrovna tak se můžete spálit někde o oheň, prostě myslím jakoukoliv spáleninu. Ono to funguje tak, že tu kůži to regeneruje jakoby zevnitř ven, to znamená nejprve ty nejspodnější vrstvy kůže a postupuje to až vlastně nahoru. Potlačuje to bolest a velmi to urychlí ten hojivý proces. Další případ, kdy to Lavil Auricum se vám bude hodit, tak jsou různé úrazy, například tržná rána. Mně se třeba podařilo, je to tak asi 14 dnů, se nechtěně napíchnout v kuchyni při krájení zeleniny na nůž. Měl jsem tady takový malý píchanec na prstu, okamžitě jsem vzal Lavil Auricum, nastříkám jednou, počkám,
ono to trošku začne ono to jakoby čistí tu ránu, to znamená, začne ta krev odkapávat, zhruba po minutě stříknu, stačí jednou, jo, po minutě ještě jednou a už jsem viděl, že při tom 3., 4. stříknutí už vlastně přestává ta krev téct a vlastně se začíná ta rána zacelovat. A tak, když to budete opakovat, pak už samozřejmě stačí třeba po 5 minutách, po 4 hodině a budete ty intervaly natahovat a zase to urychlí krásně, nemusíte to něčím jiným dezinfikovat, máte krásně vyčištěnou ránu, velmi rychle pak ustane to krvácení a velmi rychle se to zahojí bez jakýkoliv komplikací. Takže to jsou různé tržné rány, zastavení krvácení, urychluje to hojení při naraženinách, to znamená tlumí to bolest, různé odřeniny, modřiny, otoky, na to všechno můžete Lavil Auricum použít. Samozřejmě na bolesti, takže opět akčně, když vás třeba začne bolet hlava, zase vezmete Lavil Auricum, nastříkáte třeba spánky, takhle hlava, zátylek a když to budete opakovat, třeba kdo trpí na velmi silné migrény, když to budete třeba po minutě opakovat, tak za chvilinku uvidíte, že ta bolest se úplně utlumí a nakonec se úplně vypne. Zrovna tak bolesti páteře, kdekoliv zad, kdo trpí na krční páteř, takže zase prostě nebojte se aplikovat na tu krční páteř klidně častěji ze začátku a ono vlastně to začne řešit ty příčiny té bolesti a začne to velmi rychle ta bolest ustupovat. Zrovna tak bolesti kloubů, břicha, klidně i nějakých vnitřních orgánů. Jo, to znamená něco třeba špatného jste snědli, bolí vás břicho, tak prostě vezmete Lavil Auricum a postříkáte si břišní dutinu. Jo, za 5 minut znovu můžete při nějakých nevolnostech, už jsme si říkali i v minulých videích, nastříkat do vody, vypít anebo do úst a zapít to. Výborně to funguje. Po úrazech, bolesti samozřejmě také velmi rychle to tlumí. Zrovna tak můžete Lavil Auricum používat při únavě očí. Pokud budete třeba dlouho pracovat u počítače, bolí vás oči, na to je potom vhodnější ta senzitivní varianta. Opět promícháte, nastříkáte na oči, necháte chvilinku zavřené a ucítíte velmi rychle úlevu. Jo, zrovna tak na celkovou únavu, jo, na takovéto sklidnění a celkovou únavu, než ten alkoholový, takový akčnější, tak určitě je potom hodný Lavil Auricum v té variantě Sensitive. Jo, ten je takový uklidňující, zrovna tak kdo třeba trpí nespavostí, tak večer před spaním můžete si prostě postříkat klidně i celé tělo, i tu břišní dutinu. Lavil Auricum Sensitive a krásně vás to bude uklidňovat a lépe se vám bude usínat. Můžete to aplikovat samozřejmě na děti, na sebe, na zvířata, na kohokoliv. Tak zrovna tak, když budete nervózní, nespavost jsme říkali, teď jsem si vzpomněl takový případ, který nám hlásil pán, že v zaměstnání vlastně kolega spadl ze žebříku a upadl do bezvědomí a on, protože nosí si Lavil Auricum sebou, tak začal mu stříkat vlastně na hlavu a na páteř zhruba každou minutu. Zavolali samozřejmě záchranku a než přijela ta záchranná služba, tak ten kolega se probral a byl vlastně úplně v pořádku, když mu pak dělali CT vyšetření. Máme ještě jeden případ, také nám paní hlásila, že byla s manželem s pejskem na procházce v lese a našli tam vlastně pobíhajícího pejska a za ním takhle vodítko, takže hledali a našli tam paní, která vlastně upadla do bezvědomí, takže stříkali Auricem a paní se probudila. Takže i takovéhle až jakoby extrémní zkušenosti máme s použitím Lavil Aurica. Velmi dobře nám funguje teď v létě na klíšťata. Sám jsem už měl letos 3 klíšťata, takže na to já používám to alkoholové, postříkám a za chvilinku znovu. Někdy je pravda, že používám i Lavil Body, že vlastně udělám, jakoby vezmu to Lavil Body a pokud bych měl tady klíště, tak vlastně udělám tam takovou jakoby bublinku, úplně ho schovám a nechám ho v tom, to klíště.
a potom třeba stříkám Lavil auricum a řekl bych, že tak v 90% případů to klíště se samo pustí, takže nemusíte ho ani nějak kroutit. A samozřejmě potom dezinfikuji to místo Lavil auricem tím alkoholovým, abych ho vydezinfikoval, aby to vlastně potlačilo všechny ty toxiny, které to klíště do nás může vpravit. Tak zrovna tak i bodnutí hmyzem. Máme už minimálně 5 případů, kdy nám pomohl Lavil auricum při astmatickém záchvatu, takže tam bych potom doporučil tu senzitivní variantu. Aplikujete na vršek hrudníku a aplikujete jakoby před obličej a vdechnete a pomáhá to vlastně roztahovat průdušky a velmi, velmi rychle a aktivně to vlastně potlačuje ten astmatický záchvat. Výborně funguje Lavil auricum při chřipkách, při angínách, při různých zánětech, pokud máte úraz a začne se vám ta rána se vám zanítí, tak můžete aplikovat Lavil auricum opět ze začátku, jakoby aktivně, klidně třeba po 5 minutách, aby prostě se rozběhly ty procesy a při každé aplikaci, pokud byste měli třeba na palci zánět, tak budete stříkat na ten palec a zároveň na sátylek, aby se spouštěly v mozku ty správné léčebné procesy. Můžete použít Lavil auricum na úpravu vody. Pokud prostě si nejste jistí, že ta voda je perfektní, tak do něj nastříkáte Lavil auricum. Je jedno, jestli senzitivní nebo alkoholové a víme, že to likviduje ty nežádoucí bakterie. Zrovna tak můžete použít při zhoršeném třeba ekzému, víte, je venku třeba teplo a někomu tím pocením se vlastně můžou zhoršovat ty projevy různých vyrážek, různých takzvaných lišejů, ekzému, tak tímto vlastně můžete Lavil auricem samozřejmě v té senzitivní formě sklidňovat. Někdy si třeba postříkám i popraskané rty, pokud nemám s sebou lavílko. Zrovna tak můžete použít třeba na popraskané paty v létě, kdo třeba chodíte často bosí, tak víte, že velmi rychle se vám vlastně to zahojí. Je to opravdu jako v řádu minut. A teď mě ještě napadly i dýchací potíže. A mohl bych jmenovat další a další projevy. Tady třeba jsem si připravil obrázek, ale jak měl pán úraz na malíčku, byl u lékaře samozřejmě, kde mu tu ránu zašili, aplikoval na to každou hodinu Lavil auricum a tak rychle mu to začalo srůstat a uklidňovat, že už za 2 dny šel na vyndání stehu a po týdnu už vlastně ta rána byla úplně totálně zahojená a mohl normálně prostě používat. V podstatě ani když takhle aktivně se aplikuje, tak mnohdy se tam nevytvoří ani jizva. Takže na to je potom velmi dobrý ten Lavil auricum, ten klasický, ten alkoholový, pokud chcete potlačit tvorbu té jizvy. Takže to je několik případů takového aktivního používání Lavil auricum a proč si myslím, že byste ji měli mít nejenom sebou na cestách, ale i doma v lékárně, když je prostě potřeba, abyste mohli rychle zasáhnout. Tak, další produkt, který doporučuji, abyste měli doma vždy při ruce, tak je Lavil 32. Může to být v té klasické formě Lavil 32 anebo Lavil 32 Be Sure. To už záleží na vás, který preferujete. Rozdíl mezi nimi je v tom, že ten Lavil 32 Be Sure je silnější proti virózám, ten byl vyvinutý speciálně s příchodem toho covidu. My ho máme vyzkoušený, že jakoby silněji zabírá při bolestech v krku a při takových jakoby obavách z toho, že by člověk chytl nějakou virózu, kterou by nechtěl, takže Lavil 32 Be Sure je takový silnější a i jakoby z hlediska té prevence jsem chtěl říct. Tak Lavil 32 nebo Lavil 32 Be Sure, to si vyzkoušíte potom v praxi, který pro vás který vám bude lépe vyhovovat, tak určitě využijte při bolestech zubů. Velmi dobře to pomáhá, zase protřepete a nastříkáte přímo na ten zub, přímo na to místo, na tu dáseň a klidně můžete třeba po minutě aplikovat, aby vlastně celé to místo se ošetřilo. Zrovna tak při zánětech v ústní dutině
Výborně to funguje při resekcích, při trhání zubu, to znamená i hned po té resekci, oni vám tam dají takovou vatičku, tak tu si můžete vlastně vyndat a budete stříkat přímo na tu ránu a víme, že ty naše produkty velmi rychle zastavují krvácení, to samozřejmě funguje i v tomto případě, přestane vám to krvácet a urychlí to vlastně zahojení. Pokud budete takhle aktivně aplikovat, tak často se stane, že už do večera je to úplně klidné, krásně ta ranka po trhání vlastně zatažená a sklidněná a už třeba během 2-3 dnů. Jo, pak druhý den můžete samozřejmě, budete stříkat po 5 minutách, ale třeba po 2 hodinách, po 3, když si vzpomenete a krásně během 2-3 dnů se vám to zahojí. Jak už jsme si říkali, ty naše produkty, vlastně celá ta řada Lavil, takže je jedno, jestli použijete na nějaký úraz tělové mléko, Lavil Body, nebo Lavil Auricum, nebo Lavil 32, všechno má podobný účinek, nebo Lavil Alin, tak vlastně vám urychlí ten proces zahojení 3x až 5x. Tak, vraťme se k tomu Lavilu 32. Lavil 32 máme oskoušený velmi dobře na angínu. Při aplikaci každou hodinu ta angína zpravidla bývá už do druhého dne vyléčena. Stříká se do úst, přímo do krku, třeba 2-3 střiky a zvenku na krk a na zátylek každou hodinu a budete sami vidět, jak to rychle ustupuje a mizí vlastně ty čepy v tom krku. Zrovna tak používáme na chřipku, zrovna tak už jsem říkal i astmatický záchvat u toho Lavil Aurica, velmi dobře funguje i Lavil 32, taktéž jakékoliv dýchací potíže. Lavil 32 nebo Lavil 32 Be Sure máme vyzkoušený, jak velmi rychle pomáhá na COVID. Dokonce máme i několik referencí od vás, našich uživatelů, jak vám pomohli v rodině i dostat se z nemocnice, jak ten proces toho vyléčení a ústupu těch potíží byl velmi rychlý, třeba během 1-2 dnů, tak to nás velmi těší. Lavil 32 doporučujeme i na bolest, kdekoliv na těle, protože zjistili jsme, že rozdíl mezi Lavil Auricem a Lavil 32, krom toho, že Lavil 32 je uspůsobený na ústní dutinu, tak takový jeden z rozdílů je ten, že když na sebe naaplikujete, nastříkáte Lavil Auricum, tak ono běhá v celém těle a hledá vlastně krom toho místa, které ošetříte, tak zároveň běhá v celém těle a hledá, kde je potřeba nejvíce působit, tak Lavil 32, ten po těle téměř neběhá, ten zůstane v tom místě, kde ho naaplikujete. To znamená, že když vás bude bolet třeba koleno, tak někdy je v některých případech třeba se nám osvědčilo, že ten Lavil 32 byl ještě účinnější, takže ještě jakoby rychleji zabíral na tu bolest. Je jedno, jestli to je bolest hlavy, zad, kloubu, kolen a tak dále, vlastně kdekoliv na těle. Takže to je Lavil 32 a poslední produkt, který bych chtěl zmínit, tak je Lavil Nose a ten také doporučuji mít doma v lékárně. Jednak samozřejmě kvůli nějakým virům, takže můžete třeba chytit rýmu a pak víte, že je to vlastně přírodní produkt, jako všechny naše produkty a velmi dobře to vlastně regeneruje tu nosní sliznici. Někdy se stane, že to jakoby spustí, to znamená, je potřeba to pročistit a potom vlastně to začne velmi rychle léčit. Ten nějaký neduch, ty dutiny, takže to je rýma. Zrovna tak to funguje na alergie, protože ty naše produkty řeší i příčinu těch potíží. Zrovna tak vlastně zánět dutin a máme ho velmi dobře i ověřený a vyzkoušený na zánět v uších. Jo, to znamená třeba i u malých dětí, už jsme aplikovali i u 3měsíčního miminka, které bylo bohužel na píchání ouška a hned druhý den, když se to zase vracelo ten zánět, tak vlastně to byli známí, tak jsem jim dovezl Lavil Nose a oni hnedka ho aplikovali do ouška, takovému miminku stačí jedno stříknutí ideálně do obou uší, i kdyby ten zánět byl jenom v jednom, tak samozřejmě ty dutiny jsou propojené. A v podstatě rodiče se radovali, že se konečně vyspali, že miminko neplakalo a druhý den šli preventivně na kontrolu a ouško jedno i druhé krásně čisté a zánět byl pryč. Takže nebojte se aplikovat Lavil Nose i krom nosu, nosních dutin i do uší. A pomáhá to i při bolesti hlavy, jsme zjistili.
Takže to je jenom takhle, co mě napadlo, několik takových návodů k těm našim možná klíčovým 3 produktům. Ještě jednou si to zopakujeme, je to Lavil Auricum, je to Lavil 32 a je to Lavil Nose. To, co jsme si tady povídali, tak nezapomeňte, že vy, kteří jste u nás zaregistrovaní, tak se dostanete i na našem webu na takzvaný seznam nemocí, kde máte návody, samozřejmě odkaz na ten produkt, abyste si ho mohli pročíst, prostudovat a zakoupit v našem e-shopu, a zároveň v tom seznamu nemocí jsou i návody. Pokud by vám to nestačilo a ty vaše potíže byly komplikované, nezdráhejte se nám napsat přes chat nebo e-mail, nebo i zatelefonovat. V hodinách máte tam uvedeno, kdy jsme napřímo, a my vám rádi poradíme. Já vám přeji, abyste používali ty spreje jenom když jste tak jako lehonce unavení, abyste se osvěžili takovým nějakým způsobem, aby se vám lépe dýchalo, abyste si více užívali léta, aby se vám vyhýbaly všechny úrazy, neduhy, bolesti a problémy. A moc vám přeji, moc i sám sobě přeji na naše společné setkávání, na zodpovídání vašich dotazů, a přeji vám moc hezký den, moc hezké léto a mějte se krásně. Zdravím vás, Michal z portálu Lavie Cosmetics. Naschledanou.